Mimochodem, to, co vidíme za vámi, to jsou přímo Lužice? Ano, to je přímo konec Lužic vedle MND. Do jakého rána jste se vlastně po té včerejší noci, nebo po tom večeru a po té noci probudili? No, bylo to hrozné, ono už to bylo hrozné včera večer. Když se spustilo tornádo, šlo to přímo na nás, my jsme dopadli jakž takž dobře, ale jak vidíte, spousta domů už je označena ke zbourání. Já vás přepnu dopředu, abyste to viděli. Děkuju. A vlastně vás provedu tím, jaká je tady spoušť. Není to Berlín, není to Sarajevo, to jsou opravdu Lužice. Když říkáte, že spousta domů už je označena ke zbourání, to znamená, že v místě už jsou statici, kteří označují domy, které jsou neobyvatelné? Ano, statici už většinu domů prošli a jak vidíte, ten žlutý křížek, tak to znamená, že ten dům je určený ke zbourání. Aha. Vy jste včera na Facebooku v podvečer, nebo večer, napsal a máme po baráku. Co z vašeho domu zůstalo? Je to opravdu tak, že ten dům je pryč? Ne. Náš je ten modrý a nakonec nám to zničilo jenom ložnici, verandu a v podstatě celý dvorek. Ale máme kde bydlet, takže my jsme na tom ještě dobře. Dokážete odhadnout, kolik je v obci těch žlutých křížů na domech? Vzhledem k tomu, že jsem se věnoval odklízením suti z vlastního baráku, tak nevím, ale tady ta naše část, jak vidíte, je naprosto zničená. To znamená, že klidně desítky domů v celé obci? Určitě. Navíc i dům pana starosty je určený ke zbouraní. Podívejte se. Dokážete mi nějakým způsobem popsat, jaké to bylo, když vám došlo, co se vlastně včera děje, když jste jako viděli, že to není jenom obyčejná bouře? No, vzhledem k tomu, že se jedná o naprosto mimořádnou situaci a že na Jižní Moravě se opravdu tornáda nevyskytují, tak byli jsme z toho překvapení, ale prostě schovali jsme se a jakmile tornádo prošlo okolo našeho baráku, tak jsme šli samozřejmě na pomoc sousedům, protože v naší části Lužic bydlí spousta starých lidí, tak jsme byli zkontrolovat, jestli jsou v pořádku. Když říkáte, že jste se schovali, kam jste se schovali? My jsme utíkali do sklepa. Jak dlouho trvalo, než to tornádo prošlo kolem vás? Samotné tornádo trvalo, odhaduji, tak maximálně 10 minut. Ale podívejte se, co dokáže udělat 10 minut tornáda. Co, kde vlastně teď, ukazujete mi domy, které zjevně přijdou ke zbourání, ve kterých se už nedá bydlet. Kde ti lidé, kteří v nich ještě včera v podvečer bydleli, kde teď jsou a kde budou? Víte o tom něco? Na Sokolovně je zřízená ubytovna a za chvíli se tam bude vydávat jídlo pro občany. Občani se můžou jít najíst a tady vlastně vidíte auto, které včera hořelo. Musel se zastavit plyn, aby tady nebyl výbuch, aby to nedopadlo ještě hůř, než to dopadlo.